Je po 8. a ranní tým Frekvence 1 se opět rozrostl. Herečka Ivana Korolová za námi dorazila. Ahoj. Ahoj, dobré ráno. Šmoulinka Locika, ale hlavně Líza Simpsonová. Jen tak na úvod, víš, abychom tě představili všemi tvými jmény. Kolik času ráno potřebuješ, abys mohla dabovat? Kdy ten hlas funguje naplno? Tyjo, já musím říct, že mám docela kliku, že ten hlas se jako vlastně skoro po probuzení hodí prostě do své aktivity. Takže občas třeba udělám to, když jako jedu autem do toho dabingového studia, že třeba namluvím zprávu mojí kamarádce, jo, protože od té doby, co mám dítě, tak moc nestíhám komunikovat se spoustou jako přátel, takže vždycky vyhledávám volnou chvíli, která je třeba v tom autě. Takže si dám nahrávání hlasový a u toho se vlastně rozmlouvám. Třeba zrovna dneska ráno jsem to praktikovala. Takže dabing před 6 ráno není problém. No tak to zase musím říct, že čím dřív jako stávám, což se mi teďka stalo, že jsem stávala 2 dny po sobě 5:30, tak to jsem jako zaznamenala, že ten hlas ještě trošku spí. Takže před 6 bych asi úplně nedělala, ale jako jasně, kdybych cestou v autě mluvila, tak asi by se to dalo. Ale 8 zní dobře, takže děkuju. V pohodě. Ivana Korolová s námi dnes vysílá na Frekvenci 1. Dáme rychlotest na začátek, jsi připravená? Ne. To je dobře. V klidu, já taky nikdy nejsem připravená na mírové otázky, to nějak se to dáme. Hodí. Tak, jak se jmenuje kočka Lízy Simpsonové? Ona má kočku. A je to tady. Sněhulka přece, už asi 3. v pořadí. Ty brďo, fakt. Mm. Tak to vůbec člověče si neuvědomuji. Tak kdo dabuje kočku? Možná občas já. Tak pojďme to trošku teda zjednodušit. Rohlík nebo chleba? Jak kdy? Nejoblíbenější předmět na základce? Jo, já nevím. A nejvíc nenáviděný? No fyzika, chemie. Dobrý, takže otázka ze zeměpisu může být? 4. největší české město? 4. České a moravské samozřejmě, jako v České republice. Počkej, tak 4. je Budějky? Nechceš přijít na telefonu zkusit? Možná jo. Počkej, tak máš Praha, Brno, Ostrava. Který je 4? Tak já dojdu pro jedno chlazený do Lednice. Plzeň? Jo! Ale já jsem přemýšlela mezi Plzní a Budějkama, tak doufám, že teď se... No a vidíš, my budeme v Plzni mít koncert, teď tam nikdo nepřijde. Já ale přijdou právě si to vyřídit s tebou. Nebo oni ti ukážou, tak aby si viděla, to jsme všechno my, Plzeňáci. Tolik nás tady je. Tohle je Ivana Korolová. Na ranní kávu za námi dnes dorazila herečka Ivana Korolová, taky daberka Lízy Simpsonové. Když tady za námi byl Martin Dejdar, tak jsme po něm chtěli, aby nám udělal Bárta. Moc se mu nechtělo. No vůbec se mu nechtělo, ale naprosto chápu. Nakonec jsme ho přemluvili. Jak často po tobě někdo chce, aby si promluvila hlasem Lízy? Dost často. Jo. A já to úplně nesnáším, protože takhle, asi kdybych byla Martin Dejdar, který vlastně je u toho jako od začátku, tak bych se asi cítila v tom taková kovaná, ale pro mě ta Líza, jako teď už poslední dobou jsem si ji jako vzala za svou, ale strašně dlouho mi to trvalo. Až teďka vlastně, když mi Vláďa Polívka, se kterým točím seriál Dobré zprávy, říkal, že vlastně miluje Simpsonovy a že to sleduje každý den a všechny díly a že vlastně strašně se mu to líbí, jak to dělám a úplně mě strašně jako prostě složil mi velkou poklonu, tak jsem si to doma vlastně pustila, což jsem hrozně dlouho neudělala a zjistila jsem, že to není jako tak špatný. Ale jinak pořád jsem z toho taková nesvá, jo. Pořád mám pocit, že to úplně mi nenáleží. Jako. No, takže ale zvykla jsi. Když jsme se viděli naposled, tak si říkala, že si na to ani ty a je to tvůj hlas, prostě nemůžeš zvyknout, no, že to, mluví jinak. To je pravda, že tenkrát opravdu to ještě to byly čerství, to byly, myslím, že teď už je to 5 let, což samotnou mě překvapilo, ale teď už jako jo, mám pocit, že už jsem si vychytala tak nějak, jaký chci dělat, abych sama sebe neštvala, když se pak slyším, což jsem si teď teda zkusila pustit a musela jsem si říct, že to vlastně je docela v pohodě. Po 9. s námi na Frekvenci 1 stále herečka Ivana Korolová. Dneska jsme tady řešili ráno, jak úspěšně uspat plačící dítě. Vědci to spočítali, 5 minut chodit, utěšovat v náručí, nezastavit a neměnit směr a potom 8 minut sedět. Takhle to je? Takhle je to jednoduše. Proč jsme to neřekl dřív? No právě, my se tě chtěli zeptat na nějaký tvoje triky, protože ty už asi tohle máš dávno za sebou, předpokládám. Jo, tohle už mám za sebou. Amélie jsou vlastně 2 a 1/4 roku, takže už zase usínáme. Vlastně každá ta etapa usínání je úplně jiná. Teď už usínáme u pohádky, kdy musím čítat.
mami, musíš čítat knížku, takže už jako tyhle ty triky. Já vím, že jsem houpala, že jsem seděla a houpala jsem se na míči, takovým tom velkým. Že jo? Jo. To bylo dobrý, protože pak už bolej strašně, že jo, mě bolely ruce a pak můj manžel, jednou jsem přišla a ten už, ten jí choval a už nemohl a taky si opřel loket jako o křeslo. Tak je tam stál úplně s takovým zkrouceným. Ale říkal, já už nemůžu. Takže ale každý si ty svoje triky musí najít sám. No. Dabingová královna dětských animáků. Ivana Korolová je tady s náma. Do kin míří teď další novinka. 13. října má premiéru nový animák. Webstrovi? Ano, ano. Ty, Adam Myšík nebo Jirka Lábus, to je slušná společnost. Mm-hmm. Ano, musím říct, že z toho obsazení mám velkou radost. Bylo mi mezi nima dobře, ač to bylo jenom zvukově, protože my se vlastně vůbec jako nepotkáváme v tom studiu, maximálně se vystřídáme. Ale ano, je to hrozně pěkný animák pro celou rodinu, o pavoučí rodince. Jsou tam takový hezký příběhy, ve kterých se podle mě každý dítě pozná, i asi každý rodič. A je to takový jako ze současnosti. Se tam řeší prostě třeba problémy jako s internetem nebo na co hrozí jako na síti, ale jako v takovém jako vtipném slova smyslu. No, u pavouku to musí být vtipný, když se řeší, co je na síti, že? Ano, to máš pravdu, ale tady zrovna se řeší na síti jako na síti, na internetový, kdy ta Lily, kterou dabuju, což je prostě malá pavoučice, která chodí do první třídy, nebo myslím, že v první, aspoň když jsme dělali seriál, tak byla v první, a nějak tam podlehne nějakýmu četování s někým a nechá se trošku napálit a s bráchou pak má na to konto problémy, protože no, to je jedno, já to radši vlastně nebudu prozrazovat. A kdo třeba se bojí pavouků, tak když se na to podívá, tak se možná na chvíli přestane bát. Hele, řekni mi, jak je to vlastně s tím dabinkem. Ty, když říkáš, že se tam nesetkáváte všichni naraz, ale vlastně spíš si podáváte dveře, tak ten, kdo natáčí třeba jako pátej, tak už slyší ty čtyři před sebou nadabovaný v češtině, anebo taky všichni máte vlastně ten originál? V podstatě to je tak, jak kdo chce. Můžeš poprosit, aby ti tam nechali jenom originál, anebo řekneš, že chceš vlastně slyšet ty svoje kolegy, což je mnohdy příjemný, protože samozřejmě to na sebe jako líp navazuje a víš, na co reaguješ a tak. Herečka Ivana Korolová s námi na Frekvenci 1. Amíra s Lubkou s vámi a nejsme tu sami, také dnes vysíláme ve třech. Dnes nás doplnila herečka Ivana Korolová. Kdo ti teď hlídá, Amálku? Kdo mi teďka hlídá Amélku? Tě opravím. Amélka? No, ona je totiž Amélie, tak my říkáme Amelinka nebo Amelie nebo tak. Tak to jenom, kdyby to poslouchala. Aby... No, by nebyla naštvaná. By nebyla naštvaná. Že je to oni. Ty jsi ho neopravila. No právě. Takhle by to bylo. Ne, to by ještě takhle samozřejmě nebylo, ale hlídá jí manžel. Naštěstí se nám to tak docela daří jako kloubit, že on má třeba čas dopoledne a já si dávám na dopoledne práci a on potom zase odpoledne nebo večer, a nebo teda díky bohu taky máme za rohem babičku s dědou, takže naštěstí nám to nějak takhle vychází. No. My pro tebe máme překvapení. Amélie, to je taky nová písnička tvoje. A tak jsme si říkali, protože ona je úplně čerstvá, ona je fakt ještě pěkně žhavá, upečená, tak jsme si říkali, že by to mohla být rádiová premiéra tady u nás na Frekvenci 1. Co ty na to? No tak to já jsem absolutně pro teda. Chceš to dát na hlas? Jo, chci, bohul mi to. Tak jo. Dnes s námi vysílá herečka Ivana Korolová, i když my vlastně pořád říkáme herečka a před chvilkou jsme slyšeli, že seš taky zpěvačka. Velmi dobrá zpěvačka. O, děkuji. Single Amélie, to je pro dceru? Je to k narozkám dáreček od maminky nebo jak? Vlastně tahle písnička vznikla tak, že moje kamarádka Bára Smejkalová mi najednou poslala text, protože taky byla čerstvá máma. A já jsem zase doma seděla, psala jsem si nějaký svoje texty, přesně jsem si říkala, to by bylo fajn napsat něco jako, jak předtím byl single v tom, jako o těhotenství, tak napsat něco jako teďko o tom mateřství. A ona mi poslala písničku, text, kde byl prostě skvělej refrén, který byl prostě pro Amélii. A já jsem k tomu potom dodělala ty sloky a společnýma silama jsme to takhle jakoby slepili a vlastně je to pro všechny maminky a zároveň je to pro Amélii, ale zároveň tak, jak už je mi to vlastní, je to takovým vtipnějším způsobem všechno podaný.
Muzika, to je vlastně velká část tvého života. Přes léto noc na Karlštejně, to jsme viděli dobře. Co tě čeká dál? Dál mě čeká v divadle Hibernia. Budeme pokračovat s muzikálem Tarzan a s muzikálem Mephisto. V hudebním divadle Karlín vlastně budeme hrát Slunce, seno, jahody, bláznivou komedii, na kterou vlastně všichni zvu, ať si koho každý... Koho tam hraješ? Já to hru Blážu. Blážu, ne. Já mám blonďatou paruku a jsem Blažena. A hele, když mi tenkrát Ondra Brzo Bohatý zavolal, že to bude dělat, tak jsem si nejdřív říkala, že se úplně zbláznil. Ale pak jsem si říkala, tyjo, to je takovej bizár, že já u toho musím bejt. A jsem fakt hrozně ráda. A kde je Venca ještě? Teda, a Venca je Honza Kopečný a Filip Hořejš. Máš dva Venci? Mám, no, tak my se střídáme, já mám vlastně taky alternaci. Takže tam se vlastně všichni střídáme. No. A moje maminka Iva Pazderková a Adéla Gondíková. Nesehnali prostě korpulentní herečku, takže to hrajou aspoň náturově jako holky nebo ženský, který jsou jako podobný. Tak to byla Ivana Korolová. My moc děkujeme, že jsi udělala ten čas. Přišla jsi sem za náma. Pozdravuji Amélii. Ano. Ať se daří Amélce i písničce. Děkuju. Frekvence 1.